Před zápasem jsme tady měli přítelkyni Milana Petrželi, teď tady máme samotného Milana Petrželu opět v doprovodu dcery Klaudie. Tak Klaudie, jak se ti zápas líbil? Ty jsi to tipla, ty jsi říkala 1-0. Jo, líbilo se mi to a byli kluci šikovní. Důležitý, že jsme vyhráli, že jo? Jo. No. Milane, 465. start v lize, 80 minut na hřišti, jaký je ten recept? Tak to sám nevím, kdyby ho věděl, tak ho všem řeknu, aby vydrželi tak dlouho jako já, ale jsem rád, že jsme dneska hlavně vyhráli a že my jsme to potřebovali, ty 3 body, takže určitě samozřejmě rekord hezký, ale důležitý vítězství dneska. A jaký byl tedy recept k dnešnímu vítězství? Tak bojovat, mačkat Pardubice, co to půjde a věděli jsme, že nám tam něco spadne. No. Chtěli jsme hrát určitě ze zajištěné obrany a tlačit se dopředu, se povedlo. Myslím si, že druhý poločas jsme začali velice dobře a dali jsme ten gól, který jsme potřebovali. Máte teď za sebou Evropskou konferenční ligu, čeká vás Sparta, hledá se tedy ta motivace stále snadno? Jo, hledá, tak proti Spartě zápasy, to je vždycky vyhecovaný, nebo to je vždycky třešnička na dortu, takže ta motivace, já mám postaranou motivaci, takže chci každý zápas vyhrát. Před zápasem jsme se bavili právě s vaší přítelkyní, ptala jsem se jí, do kolika let budete hrát nejvyšší soutěž. Vidím, že Klaudinka už napovídá, do kolika řeknete vy? Já nevím ten věk, teďka už je to spíš na tom, jak bude sloužit zdraví a dokud bude zdraví a budu v pohodě, budu přínosný pro tým a klub mě tady bude nějakým způsobem snášet, tak tady budu. Budeš taťku pouštět dál na zápasy? Děkuji za rozhovor, gratuluju moc. Díky.